Pojďte se podívat. Co tam máš? Signál ze země vzdálené 15 světelných let. Mají tam festival o vědě a technice. Konečně budu vidět víc než ostatní. A víš, že oni už tam jsou o 15 let napřed? Týden vědy a techniky. Největší vědecký festival v České republice. A nyní už přivítejte potleskem magistra Romana Skokana z Ústavu experimentální botaniky Akademie věd České republiky s přednáškou Sága evoluce rostlin od skromných počátků k vládcům planety Země. OK, slyšíme se, pohodě. Tak moje přednáška, jak už vám bylo řečeno, bude o evoluci rostlin, o tom, jak v podstatě začínaly úplně od píky a jak se z nich staly dominanty celé souše. Jak můžete vidět v tomto poněkud simplifikovaném provedení. Tak než se přesuneme k té samotné evoluci rostlin, tak bych potřeboval zmínit jednu důležitou věc, o které často třeba i na internetu vidím, že v tom lidé mají trošku zmatek. A to je skutečně rozdíl mezi evolucí a vývojem, protože občas vidím jako názory, že nějaké poznání nebo že nárůst svalové hmoty člověka je součástí jeho osobní evoluce. To ovšem nelze tvrdit, protože evoluce v podstatě funguje jenom na úrovni populací a druhů, ale pokud jde vždycky o jednotlivce, tak je to jenom jeho vývoj, který v podstatě je na evoluci založen, ale není ovlivněn. Tedy, jak vypadala planeta v podstatě před rostlinami? No, byla to pustá kamenitá zem, život byl maximálně v oceánech, ale ještě než přišly rostliny, tak už planeta byla živá. A v podstatě, když se podíváme na stáří planety Země, tak je zajímavé, že život na planetě byl poměrně v uvozovkách téměř od začátku. Samozřejmě nebyl příliš komplexní, šlo o prokaryotické organismy, jako například tady tyhle synice. Některé z nich byly zelené, už měly chlorofil, už uměly fotosyntézu, tedy brali CO2, oxid uhličitý ze vzduchu, a předělávali to na cukry. A mohlo to vypadat asi nějak takhle, protože v atmosféře bylo tehdy málo kyslíku, takže se neudrželi moc vejš než těsně pod hladinou. A byl to v podstatě takový sliz. Případně na plážích mohli dělat takovéhle kamenité kolonie, které časem rostly, takzvané stromatolity, což jsou v podstatě nejranější evidence fosilní o existenci života vůbec, které pochází právě nejstáře z těch 3,5 miliardy let. A můžeme je vidět dosud na některých místech planety, jako například tady v Austrálii. S příchodem fotosyntézy, stále ještě v podání prokaryotických organismů, se začalo ovšem na planetě něco měnit. Při fotosyntéze, jak spotřebovávají oxid uhličitý a tvoří cukry, tak produkují jeden odpadní produkt, tedy kyslík. No a s kyslíkem tehdy v podstatě nikdo nic nedělal, takže se časem hromadil v atmosféře. A jak postupně, jak šel čas, tak bylo kyslíku v atmosféře čím dál tím víc. A v některých obdobích byl nárůst těch synic fotosyntetických obzvláště vysoký, což má, nebo obdobích, mluvíme v řádech 100 milionů let, tak tomu se říká veliké kyslíkové exploze, že v podstatě najednou stouply koncentrace kyslíku na planetě, v podstatě těch velikých je hned několik. Jak kyslík na planetě zvyšoval svou koncentraci, tak se děly určité věci. Například do té doby, když ještě kyslík tolik v atmosféře nebyl, tak tam byly různé skleníkové plyny, jako například metan, jenže ten se přítomnosti kyslíku oxiduje a metan je mnohem silnější skleníkový plyn než oxid uhličitý, což mělo třeba za následek veliké ochlazení a celoplanetární doby ledové. Takže vidíte, že život v podstatě úplně od počátku ovlivňovala podmínka na planetě docela drasticky. Poté, co byly oxidovány v podstatě úplně všechny oxidovatelné molekuly v oceánu, tak to začalo prosakovat do atmosféry a začala se oxidovat povrch Země. Až nakonec se oxidovalo v podstatě všechno, co šlo.
a kyslík se začal v atmosféře akumulovat. Jak jsem říkal, předrost by byly na Zemi v podstatě jenom prokaryoti, bakterie, dá se říci. Tady máte pro příklad Escherichia coli, běžná bakterie, nebo nějaké sinice, prokaryoti, kteří mají fotosyntézu. A byly to poměrně jednoduché buňky, jenom plazmodická membrána s nějakým bičíkem, DNA uvnitř, neobalená. Ale časem, jak se podmínky lampadě měnily, tak si nějaké buňky řekly, že by bylo dobré pracovat ve spolupráci. Přišla nám takzvaná endosymbioza, která, jak uvidíme, bude pro vznik rostlin velmi důležitá. Endosymbioza v podstatě bylo, že jedna buňka pohltila druhou nějakého prokaryota. A vznikly z toho takzvané organely. Prokaryoti potom, ti původní, žili uvnitř těchto buněk, jakožto takzvané organely, nemohli se rozmnožovat bez svého hostitele a v podstatě vznikla úplně nová linie života, eukaryotní buňky, ze kterých v podstatě pochází veškerá dnešní komplexita. Tady máte jenom pro začátek klasický středoškolský obrázek živočišné buňky a rostlinné buňky. A jak v podstatě ta primární endosymbioza probíhala? Jak vznikly eukaryoti? No, tady máme v podstatě, dá se říci, ještě prokaryota, plazmodická membrána, volná DNA uvnitř. Jak poprvé se kolem té DNA utvořil jakýsi, řekněme, membránový obal, vzniklo jádro, aby se mohla lépe regulovat práce s tou DNA, exprese genů, přepis DNA na RNA a tak podobně. Prostě je mnohem výhodnější mít tu DNA uzavřenou bez vlivu všech okolních věcí v buňce. A poté začala tato buňka endocytózou, neboli v podstatě pohlcováním, začala pohlcovat tyto prokaryotické organismy, které původně měly jednu membránu a jak šly dovnitř, tak byly obaleny touto druhou membránou a měly, dnes například vidíme, že mají membrány dvě ještě stále, a to je jedna z evidencí této takzvané primární endosymbiozy. Tedy původně bakterie šly dovnitř, bakterie, které už uměly zpracovávat kyslík a uměly takzvaný aerobní metabolismus, který je teda mnohem, mnohem efektivnější než anaerobní. A také poté, co byly pohlceny tyto bakterie a vznikly takzvané mitochondrie, tak se nám udělala první skupina eukaryotů, živočichové. A následně ještě jedna z těchto skupin pohltila sinice, fotosyntetické organismy, a vznikly z toho chloroplasty. Život tady v podstatě nedosáhl svých největších milníků vzájemným bojem, ale dá se říci, že spoluprací. OK, máme první primární endosymbiozu eukaryotů, máme první rostlinné buňky. Mají mitochondrie, mají chloroplasty. Chloroplasty, jak vidíte, jsou po celé periferii, takže v podstatě celá buňka se nám jeví jako zelená. A kromě rostlin se po endosymbioze plastidů objevily i jiné skupiny, o kterých tady nebudu povídat, ale mezi nimi byly i zelené řasy. Říkáme řasy, ale v podstatě už to byly rostliny. Nyní po endosymbioze primární, to je tak 2 miliardy let naspátek, máme tedy jenom tyto jednobuněčné organismy, ne nepodobné chloreře, jako třeba tady, a stále ještě žijí v oceánech, ale můžou tam vytvářet i docela solidní populace. Tohle je například snímek z vesmíru nějakého pobřeží, kde zrovna je takzvaný výkvět řas, když se živiny dostanou z hlubin nahoru. A život na planetě vypadal aspoň rostlinný, při nejlepším asi stále ještě takhle. Po primární endosymbioze přišla, jako před těmi 2 miliardy let, takzvaná evoluce toho příliš nedělala. Říká se tomu nudná miliarda let. Klima je stabilní, nic moc se neděje. Jsou různé teorie, proč to tak bylo. Především jedna z nich je například ta, že oceán najednou se vyčerpal z určitých důležitých prvků, jako například jontů nějakých vzácnějších kovů. A kovy jsou, tyto jonty různých kovů jsou důležité pro mnohé buněčné procesy, protože jsou součástí klíčových enzymů a když je jich málo, tak v podstatě tyto rostliny nemohly dobře růst a nemohly se moc vyvíjet. Stejně tak, když bylo stabilní klima, tak se na planetě nedělo nic drastického, žádné podmínky se neměnily, které by tu evoluci hnaly. Život na planetě byl v podstatě sliz jenom po další miliardu let.
Ale nic netrvá věčně, cirka před 800 miliony let, čili 0,8 miliardy. Stopové prvky v oceánu najednou se navyšují. A to má za následek veliký nárůst prokaryotních organismů, včetně řas. Řas je opět ve velkém zaplní planetu. Produkují spoustu kyslíku do oceánu a do atmosféry. Skleníkové plyny se oxidují, teplota jde dolů. A způsobuje to asi 3 celoplanetární doby ledové. Takzvané Snowball Earth. No, jedna z nich asi nebyla Snowball, ale Snowball Earth, ano. Tedy začátky rostlin byly v podstatě velmi skromné. Máme tu zelené řasy, ale... Pardon. Ano, zelené řasy už v podstatě poslední miliardu let. Ale objevuje se nám tady najednou v podstatě během těch od té doby, co skončila ten nudná miliarda, jiná skupina zelených řas. Původně teda nevypadaly takhle, byly asi stejně jednobuněčné, podobně jako tyto. Ale ty najednou nejsou mořské, ale jsou sladkovodní. Jak se to stalo? No, nacházíme evidenci cirka před 700 miliardami let, což je v podstatě krátce poté, co ta nudná miliarda skončila. A během jedné z těch 3 velkých dob ledových, takzvané šturcké glaciaci, se nám tyto dvě skupiny oddělily. Jak vidíte, tato glaciace koinciduje zcela s oddělením sladkovodních řas od těchto mořských. A jedna z teorií, nebo aspoň teorie, o které já jsem přesvědčen, že to tak bylo, je, že jak zamrzly oceány, tak pod hladinou zůstaly řasy, které tam už byly celé miliardy let. A nad hladinou, na ledu, kde byla sladká voda, tak tam nějaké v podstatě z nich uvízly, ale namísto toho, aby vymřeli, tak se adaptovali na sladkou vodu a staly se z nich první sladkovodní řasy. Toto je velmi důležitý krok, jak později uvidíme. A ještě tady mám takovou jednu drobnou poznámku, která úplně se tam nehodí, ale nevím, kam jinam bych ji dal, že během té doby, co se oddělovaly tyto sladkovodní řasy, a tak v mořích byl velká populační nebo velká exploze diverzity mořské bioty, tedy živočichů, která se jmenuje kambrijská exploze, způsobená mimo jiné právě tím, že najednou fotosyntetické organismy začaly pumpovat hodně kyslíku do atmosféry, který pak mohl pohánět takto evoluci. Ale vrátíme se opět k zeleným rostlinám. Jak jsem říkal, oddělily se sladkovodní zelené řasy od mořských během jedné z těch velkých glaciací. A další glaciace, asi 2, co přišly, mohly způsobovat, nebo respektive určitě způsobily opad hladiny oceánů, vysychání třeba i přímořských biotopů, kde už to byla brakická nebo až sladká voda, kde už kam se tyto řasy stáhly po té, co oceány roztály, byly někde u břehu. A další vysychání je mohlo tyto sladkovodní řasy přimět k tomu, aby se přizpůsobily souši. Když se to představíme, tak první sladkovodní zelené řasy mohly asi vypadat nějak takto. Ze začátku byly jednobuněčné, jak jsem říkal, podobně jako jejich předchůdci, ale vyvinuly se časem mnohobuněčnost, poměrně komplexní. Tady je třeba příklad jedné z nejpokročilejších sladkovodních řas, která se nám do dneška dochovala. A tyto řasy se rozhodly, že by byl dobrý nápad osídlit souš, která v podstatě dosud byla volná, nevyužitá nikam. Jako ano, byly na souši nějaké bakterie, nějaké houby, ale maximálně takový film na kamenech, podobně jako toto. No, tedy rostliny pomaloučku, polehoučku začínají osídlovat souš, jenom teda ty sladkovodní řasy, mořské ne. Proto jsem říkal, že je velmi důležité, že se nejdřív adaptovali na sladkou vodu, protože aby mohli přejít z vody na souš, tak to jde udělat jenom ze sladké vody. Respektive nemáme evidenci, že by něco z moře přešlo na souš, hlavně kvůli osmotickým rozdílům, salinita a tak dále. Je to podobný případ jako hmyz nebo zvířata všeobecně. Zvířata také přešly na souš, sice později než rostliny, ale také ze sladké vody. Jak jsem říkal, bylo to zhruba před 450 miliony let. A poté, co přišli na souš, tak ta evoluce najednou evoluce rostlin šla velmi rychle. V podstatě
v podstatě jedním tahem. Nebylo už tam žádné období stagnace. Takhle vypadají první rostliny, které asi na souši existovaly. Dneska to, co se nám z nich dnes dochovalo, jsou takzvané mechorosty, nebo asi jim tak můžu říkat, ano, mechorosty. Byly to přízemní organismy do značné míry závislé na vodě, takže přestože v podstatě žili na souši, tak ještě potřebovali, aby měli na sebe nějaký tenký mikrofilm vody. Přestože tedy jejich rozmnožování a jejich životní cyklus závislý na vodě byl, tak jsou schopné vyschnutí do značné míry odolávat, což byla asi první adaptace těch řas na souš, že periodicky vysychaly ty jejich habitaty. Takže museli nějaká delší či kratší období překonávat na souši. Jsou tady takzvané poikilohydrické, což znamená, máme dva systémy, poikilohydrie a homohydrie. Poikilohydrické organismy znamená, že jsou schopny vyschnutí tolerovat. Nejsou schopny se mu bránit, ale vyschnou, ale nezemřou kvůli tomu. Poté, co se opět rehydrují, jsou schopny znovu fungovat. Můžeme to klasicky vidět třeba na mechu rašelníku, který, když jdete na Šumavě, tak vidíte celé vysklé koberce, ale poté, co zaprší, tak opět zezelená a začne fungovat. Je důležité poznamenat, že už prakticky od začátku fungovaly vztahy rostlin s ostatními organismy, prakticky už nejspíš od zelených řas, že při přechodu na souš mohli využívat například symbiózu s houbami, protože houby už na souši předtím byly a houby byly schopny dodávat z poměrně z velkého povrchu to mycelium těmto prvním rostlinám vodu v podstatě. Podobně jako to je u hodně rostlinných taxonů dneska. A toto nemáme ve fosílích, tento vztah hub a raných rostlin, ale usuzujeme to jako ostatně už dneska mnoho věcí z genů, protože máme přečtené genomy některých těchto řas a geny, které jsou důležité pro tuto symbiózu mykorhizní u pokročilých rostlin, tak jsou k nalezení i tady u řas. Případně u prvních pozemských rostlin. Jak jsem říkal, jsou odolné vyschnutí, nemají dosud žádné cévní svazky, takže nemůžou vyrůst moc do výšky, jsou přízemní, jsou křehké, ale mají v podstatě první systém, jak se šířit, a to suchu odolné spory. Spory za chvilku vysvětlím. Chtěl jsem se tomu zprvu vyhnout, ale asi do toho budu muset zabrousit, protože to je pro pochopení evoluce rostlin zcela klíčové, a to konkrétně střídání generací, čili takzvaná rodozměna. Když to vezmu na úplně elementárním příkladu, tak jak jsem říkal, ty úplně primitivní řasy, které ještě žily v oceánech, některé z nich samozřejmě také nejsou všechny jednobuněčné, některé z nich se vyvinuly poměrně hezkou mnohobuněčnost. Tak když se vezmeme tady třeba mořský salát, tak ten funguje v podstatě ve dvou takzvaných generacích, nebo ve dvou módech. Jedna z těch generací má dvojitou sedu chromozomů a jedna má jenom jednoduchou sedu chromozomů. Ta, co má dvojitou, to říkáme sporofit, a ta, co má jednoduchou, to říkáme gametofit. V podstatě tady u toho je to velmi jednoduché, protože jak sporofit, tak gametofit vypadají úplně stejně, není mezi nimi v podstatě rozdíl. Funguje to tak, že tady ten z toho gametofitu ten se časem oddělí gamety, respektive tento gametofit produkuje gamety, čili pohlavní buňky, vajíčka a spermatické buňky. A ty po oplození utvoří zygotu, která má už dvojitou sadu chromozomů, protože tady vidíme jedna sada, dohromady dají dvě sady. A ze zygoty časem vyroste nová rostlina, která je v podstatě úplně stejná jako tadle, akorát, že má dvojitou sadu chromozomů a neprodukuje gamety, ale produkuje takzvané spory. V tomto případě tady pohyblivé zoospory. A spory sporofit s dvojitou sadou chromozomů vyprodukuje spory, které mají jenom jednu sadu chromozomů, protože je produkuje redukčním dělením. Máte dvě, máte buňku a aby se vytvořila spora, tak se to rozdělí a najednou každá buňka má jenom jednu sadu. Tedy sporofit produkuje takzvané haploidní spory, z těch vyroste haploidní organismus, produkuje haploidní gamety, čili stále jedna sada chromozomů, ty se spojí,
vznikne diploidní zygota, diploidní organismus a takhle furt dokola. Tady to v podstatě není příliš nezdá se to být příliš důležité, protože oba vypadají stejně. Říká se tomu izomorfní, že obě dvě generace není mezi nimi rozdílu. Jenže u řas a u rostlin tomu tak úplně není. Rodozměnu mají, ale zelené řasy, jak jsem o nich mluvil, ty sladkovodní, ze kterých se později rostliny vyvinuly, tak ty v podstatě mají jenom ten gametofit. Ty žijí jakožto haploidní organismy jenom s jednou sadou chromozomů. A žádný sporofit u nich vlastně neexistuje, vyprodukují gamety, ty utvoří zygotu, ale zygota se okamžitě dělí, okamžitě se rozdělí na spory, bez toho, aniž byste tady měli jakýkoliv organismus mezi tím. Rozdělí se to na spory a z těch vzniká opět jenom gametofit. Čili gametofit je absolutně dominantní v řasách. Těžko říct proč, je to tak. Poté, co přešli na souš, ale se děje něco... Děje se nám tu něco nového. Přestože gametofit je opět velmi dominující generací, čili haploidní organismy, tak objevuje se nám takzvaný, mezi oddělením zygoty a vznikem spor máme najednou něco víc. A to takzvaný sporofit, jak jsem o něm mluvil. Objevuje se nám tady v případě játrovek, což jsou úplně první rostliny na Zemi, tak tady vyrostou takovéhle deštníčky, samčí a samičí. A ty produkují gamety, které se oplodí a z těch vyroste takovýhle maličký, ale už mnohobuněčný sporofit, který se samozřejmě opět dělí na spory, které potom vítr s těmi deštníčky zamává, když je to zralý a spory se rozšíří. Ale důležité je, že už to vůbec nějaký sporofit je. Že vůbec nějaký vidíme. Toto je u játrovek. Jak vidíte, sporofit je v podstatě jenom na těchlech, jak bych to nazval, na těchlech sporovinných orgánech, jenom tady ta, je to v podstatě neviditelné, ale už něco takového existuje. Pak tu máme mechy, kde už sporofit je mnohem větší. Když se podíváte na mech, tak tady to je opět furt haploidní organismus, jedna sada genů, ale tohle to celé už je sporofit. U játrovky ty deštníčky byly v podstatě stále součástí toho původního gametofitu a sporofit byl jenom schován v nich, ale tady se gamety oplodí a vznikne sporofit, který je celý tohle. Celá tato takzvaná seta s tím nosičem spor nahoře. Takže v podstatě během vývoje mechorostů už vidíme poměrně, nezdál se to, ale poměrně komplexní vývoj sporofitického organismu. Jelikož proč v podstatě sporofit roste do výšky? No, je to jednoduché, protože aby se spory rozšířily, tak rozšíří se větrem, tak aby s tím vítr mohl vůbec zamávat, tak vyroste seta. A sporofit má i některé důležité další takzvané apomorfie, čili v podstatě evoluční výdobytky, které budou později důležité a budou důvodem, proč v podstatě sporofit převáží nakonec jakožto hlavní generace u rostlin. Ale tady tomu zatím ještě není. V mechorostech nemají cévní spasky, gametofit je dominantní, sporofit se objevuje, ale nic moc. Tedy máme rostliny na souši, ale stále jsou omezeny především na vlhké habitaty, ale chtěli by osídlit i ten zbytek souše, který až tak vlhký úplně není. Jsou tedy omezeny především vodou, ale co by potřebovali, aby omezeny nebyly? No, zaprvé by potřebovali nikoli tolerovat vyschnutí, ale odolávat mu, aby vůbec nevyschly. Protože když vysknou, tak možná tomu jsou schopni odolat, ale nejsou schopni pokračovat ve vývoji během doby, co jsou úschlé. No a aby byli schopni růst do výšky, tak samozřejmě potřebují mít nějaká pletiva, která je v tom podpoří, jelikož jsou to křehké organismy, tak kdyby rostly příliš do výšky, tak v podstatě spadnou už jenom gravitací, tak potřebují podpůrná pletiva, aby mohly zůstat ve vzduchu. A vodivá pletiva pro vodu. Ještě bych se vrátil k tomu sporofitu, jak jsem o něm povídal. Důležitá věc, která se v podstatě během sporofitu udála, je, že sporofit už má
už v těch mechách tak, takový primitivní cévní svazky, no, nedá se tomu říkat cévní svazky, ale má primitivní buňky, které jsou schopné vést vodu. A proč se to v podstatě děje? Protože ten sporofit, ty štětky na tom mechu, ty jsou absolutně závislí na té rostlině, co je pod tím, na tom gametofitu. Takže v podstatě oni na něm parazitují, oni rostou jenom v podstatě z jeho vůle a aby ho mohli dobře vysávat, tak už tam mají v podstatě takový první předchůdce cévních svazků. No a když už tam bylo něco takového vyvinuto, tak si asi evoluce řekla, že když ty rostliny být komplexnější a více vyrůst, tak použijou ten sporofit, protože už umí v podstatě, má už základy vodivých pletiv. Sporofit z začátku, tady máme nějakou játrovku, která je haploidní, tady máme ten sporofit, který je diploidní. A začalo to asi jenom tím, že sporofit namísto toho, aby jenom vyrost, udělal spory a chcípnul, tak se začal větvit, udělal si rizoidy, neboli takové předchůdce kořínků, podobně jako gametofit, uměl to, protože má stejnou sadu genů, má dvojitou sadu genů, ale jsou to stejné geny jako toto. Gametofit umí dělat rizoidy, tedy předchůdce kořenů, takže tento sporofit to je schopen ve svém genomu nalézt taky. Takže v podstatě první důležitý milník byl v podstatě jenom ten, že se sporofit začal větvit a že měl rizoidy, které způsobily, že byl samostatný. Protože předtím byl na něm závislý, musel ho vysávat, ale teď, když už měl rizoidy, tak si mohl brát živiny v podstatě ze země sám. Ano, jak jsem říkal, začal se větvit, začal růst neukončeně, což znamená, že jenom nevyprodukoval spory a nezemřel, ale mohl i růst dál a osamostatnil se. Vzniká nám z toho v podstatě celá nová skupina rostlin, která, jak jsem říkal, vypadala asi nějak takto. Tady na zemi jsou nějaké gametofity, tady rostou sporofity, které se větví, případně to jsou sporofity, které jsou už samostatné. Ale dosud v těchto sporofitech nejsou pravé cévní svazky. Jsou tam předchůdci, ale ještě to nejsou, jak bych to řekl, ještě nejsou správně vystuženy, nemají lignin, důležitá ta molekula. Ale nic netrvá věčně. Cévní svazky prošly poměrně rychlou, rapidní evolucí a rostliny, které vypadaly v podstatě podobně nebo stejně, jako jak jsem o tom mluvil, tak díky ligninu a jiným molekulám se utvořily první v podstatě důležité pevné cévní svazky, které umožnily vést vodu do výšky a vyživovat tento relativně vysoký organismus a též dodali tolik potřebnou podporu, aby to vůbec do výšky vyrůst mohlo. V podstatě tyto rostliny první neměly ani listy, jak vidíte, neměly ani pravé kořeny, měly jenom jednobuněčné rizoidy nebo možná mnohobuněčné, které kořenem v podstatě mnohobuněční orgán a tady to jsou jenom takové, dá se říct, vlášení. Ale měly cévní svazky, to je v podstatě ten nejdůležitější bod. Zkrátka toho neměli mnoho, ale měli volné prostředí a najednou měli možnosti, jak ho využít. A k čemu to vedlo? Vedlo to k ohromné evoluční explozi, čili radiaci rostlinných druhů během devonu. Najednou tady máme první důležité cévnaté rostliny, takzvané kapraďorosty, plavuně a kapradiny. Jak jsem říkal, všechno to je během devonu, což je asi 420 až 360 milionů let před v uvozovkách letopočtem. Když si uvědomíte, že v podstatě rostliny přešly na souš tak zhruba před 450 milionů let a během těch 20-30 se vyvinuly mechorosty a ty první cévnaté rostliny a najednou od devonu tak 420, tady máme už něco takhle komplexního, tak si v podstatě musíme říct, že rozhodně v porovnání s tím, co se dělo předtím, ta evoluce šla velmi, impresivně. Objevují se nám nejen kapraďorosty, ale už i před semených rostlin během devonu, o těch budu mluvit později. A sporofit, jak jsem o něm mluvil, jak v podstatě se stává dominantní generací a roste do výšky, tak se stává v podstatě absolutně dominantní generací, co vidíte je všechno sporofit. A gametofit se už redukoval na takové téměř přízemní nic, ale to ještě ukážu. Ano, a jak jsem říkal, objevují se tu najednou listy a kořeny. Oboje dvoje se vyvinulo v evoluci nezávisle a několikrát, takže to nebylo, že najednou se objevila jedna kytka, která měla listy a z těch vznikly všechny dnešní olistinné rostliny. Tyto věci byly v evoluci několikrát získány a také ztraceny.
Ano, a jak jsem říkal, během Devonu máme první důležité cévnaté rostliny. Začnu jenom takový krátký výčet. Máme tady plavuně. Když si srovnáte první protocévnatou rostlinu, první její sporofit s plavuní, tak v podstatě to vypadá podobně. Je to větvené, má to sporangia na konci, až na to, že to má malé lístečky v podstatě. Plavuně se poměrně i do dnešní doby dobře rozrůznily. Tady máme nějaké příklady dnešních žijících plavuní. A kromě plavuní se objeví i kapradiny, nebo říká se tomu kapradiny, ale jsou tam i přesličky, prutovky a různé, které tak třeba úplně nevypadají, ale jsou to všechno v jedné skupině. Teďka ta taxonomie je taková celá rozhýbaná, protože momentálně řadíme rostliny hlavně podle genetické příbuznosti, spíš než podle toho, jaké morfologické znaky sdílí. A jak jsem říkal, gametofit už je poměrně potlačen. Tohle všechno, co vidíte, to jsou diploidní sporofity, ale stále existuje. Když spora vyklíčí na zemi, tak gametofit je v podstatě takovýhle pár lístečků a najednou tady z toho vyroste po zygotě tento maličký sporofit, z nějž pak vyroste pak celá tato kapradina. Takže v podstatě gametofity těchto kapradin připomínají játrovky, což jsou první rostliny, které byly na zemi. Takže nejdřív na zemi vyroste taková malá játrovka, která tam většinou moc dlouho nevydrží, protože gametofity jsou oblíbenou potravou pro živočichy. A co nejrychleji z toho vyroste v podstatě několik sporofitů. Co se týče životního cyklu, tak jak jsem říkal, gametofit je v podstatě potlačenou na přízemní organismus. Asi už není důležité zmiňovat. A kromě kapradorostů nám přichází něco také velmi důležitého, stále ještě během Devonu, to je období, ve kterém vzniklo v podstatě všechno hlavní, přichází nám první stromy. Tady máme předchůdce nahosemených, takzvaný archeopteris, stromová plavuň. A to je důležité, protože předtím, a jako netrvalo to zase tak dlouho, předtím rostliny sice byly na souši, ale jejich kořeny byly schopní proniknout jenom tak pár v podstatě centimetrů do hloubky a nemohly moc s tím původním profilem nic udělat. Ale tady už máme veliké organismy, jejichž kořeny zasahují několik metrů do hloubky, způsobují masivní erozi půdy, produkují hodně listového opadu, který potom padá na zem a utváří první v podstatě listovou vrstvu, padá taky do říček, kde způsobuje velký nárůst živin a organismy se na tom mohou přeživovat. Mimo jiné s rozvojem prvních lesů koinciduje, jakož tyto lesy byly hlavně v bažních oblastech, tak jak ten opad opadával do říček, tak s tím koinciduje i velká evoluční exploze sladkovodních ryb. A kdybych to v podstatě všechno sesumíroval, tuto celou devonskou explozi, tak během těchto několika v uvozovkách málo milionů let rostliny přešly na souš, vyrostly asi z 30 cm na 30 metrů a staly se v podstatě dominantami celé souše, kterou absolutně změnili. Poté, co se rostliny na souši etablovaly, následují tam důležitá zvířata, například bezohratlí, především hmyz a první obratlovci. Takhle to asi nějak v Devonu mohlo vypadat. Tady vidíte první obratlovce, kteří přecházeli na už poměrně hezkou souš. A ještě bych se vrátil k jedné důležité věci. Mezi těmi prvními lesy máme i předchůdce takzvaných semenných rostlin, první protosemenné rostliny. Toto ještě tedy nejsou semenné rostliny, ale vidíte v podstatě tady ten první archeopteris, to je kmen, který už měl pravé dřevo, podobně jako dnešní smrky a podobně. Listy byly podobné kapradinám, ale mám to tady někdo lépe? Jo. Tady vidíte sporangy a podobně jako kapradina má některé listy, kde mají ty sporoplodné orgány takhle na spodu, tak tady ten strom má specializované lístečky na produkci spor. A něco velmi důležitého se stalo. Konkrétně, jak jsem říkal, gametofit, takový ten přízemní úbohý organismus, ze kterého vyroste ten sporofit, ze kterého se pak stane strom a gametofit v podstatě už neexistuje, tak najednou gametofit už vůbec není autonomní. Vůbec nevyroste na zemi, vůbec nespadne. Gametofit najednou vyrostl přímo na tom stromě
vyrostly z něj další spory. To bude důležité později. Tedy, jak jsem říkal, gametofit je opravdu redukován, je důležité, vyvíjí se už jenom v rámci toho sporofitního organismu, už není ani samostatný. A ze samčího gametofitu vzniká pil, čili v podstatě, který nese ty samčí pohlavní buňky, aby mohly se ty stromy oplozovat po větru a nebyly už závislé na tom, že v podstatě ta spermatická buňka z jedné rostliny po vodě doplave k té druhé. Tady máme zhruba nástin evoluce semene. Jak jsem říkal, první máme sporangium, pak se to rozrůznilo na jednopohlavné organismy, které se rozrůznily na samčí a samičí sporangia. Já se k tomu vrátím, když tak později. To myslím, že momentálně to není důležitý koncept. Ale každopádně důležité je, že gametofit se nám vyvíjí už jenom v rámci toho sporofitu. Jak jsem řekl, přichází na hosemene. První, dá se říci, první semenné rostliny přichází v pozdním karbonu, ale jejich předchůdci tady byli už při té devonské explozi. A dosud dominují v podstatě zemi, jako krom těch předchůdců nahosemených, i stromové přesličky, stromové plavuně a podobně, které jsou během devonu a karbonu, což bylo vlhké období. Ale pak přichází perm, tady máte zhruba časové rozmezí, který je poměrně suchý. A tyto na vlhkosti závislé přesličky a plavuně a podobně, tak i jako v lesních formách, tak ustupují a nahrazují tady první semene, v tomto případě nahosemené rostliny. Tady. Příklad nahosemených, které si k ukládání těch sporangií v podstatě vytvořily šištice, nebo k ukládání gametofitu vytvořily šištice, což jsou jenom modifikované listy. A nahosemené prodělávají opět hned v podstatě, jakmile se objeví také masivní evoluce. Tady máme jenom pro krátký výčet, máme tady cykasy, které se objeví poměrně záhy, ale z dnešních cykasů, co máme na planetě, jsou všechny poměrně recentní, z posledních 12 milionů let. Prodělali mnoho extinkcí, mnohokrát byly na pokraji vyhnutí, ale stále je tady máme, což je v podstatě úžasné. Pak tady máme jinany, které se objeví už v karbonu. První v podstatě, nebo ne první, ale opravdu nyní impresivní skutečné stromy. Specialisty na narušená stanoviště, rostly na březích řek, které se časem drolily, vyrostou rychle během asi 10 let a pak pomalu. A jehličnany. Jehličnany, důležitá skupina, která v podstatě tvoří drtivou většinu dnešních nahosemených a zbyly nám tady dodnes. Tady vidíte jejich šištice a jejich, vypadá to sice jako plody, ale nejsou to pravé plody, jsou to jenom modifikované šištice. A mezi nahosemené patří i nějaké další rostliny, jako například tady liánovce, abyste jenom viděli, že ne všechny nahosemené mají listy jako jehličky. Nahosemené začínaly, jako kromě jinanů, máme i tady poměrně nějaké širolisté druhy. A ještě jsem nemluvil o velkých vymíráních. Dal bych to asi jenom jako takovou poznámku. Po devonské expozi rostlin, jak jsem mluvil o tom, že život na planetě ovlivňuje hodně její podmínky, tak poté, co v podstatě souš zarostla rostlinami, tak co rostliny dělaly, bylo, že tady fotosyntetizovali, brali CO2, oxid uhličitý, hodně ze vzduchu, vyvázeli uhlík v podstatě do své vlastní biomasy, tento v podstatě oloupili atmosféru o tento skleníkový plyn a na konci devonu se událo jedno velké vymírání života na planetě, ale rostliny jako takového ustály poměrně bez urážky. Podobně tak na konci permu bylo další velké vymírání, ale rostliny byly málo zasaženy. Je to taková zajímavá poznámka, že kdykoliv jsou velká vymírání druhů nebo celých skupin, tak rostliny to přežijí poměrně bez úhony. Ztratí hodně druhů, ale čeladi nám zůstávají. To je taky, jak jsem říkal, zajímavý poznatek, že v podstatě všechny důležité skupiny rostlin, jak játrovky, které byly na zemi první, nebo cykasy, které měly častokrát na mále, tak stále nám to vydržely.
Po devonu karbonu a permu, velký boom rostlin, přichází druhohory, tedy trias jura křída, období dinosaurů, a na souši dominují nahosemené rostliny, tedy v podstatě jehličnany, cykasy, liánovce a podobně. Mohlo to vypadat možná nějak trošku takhle. Ale jak jsem říkal, život je na Zemi vždycky propojen. Rostliny už několik desítek, stovek milionů let byly na Zemi ožírány živočichy. A najednou si řekli, že jako původně máme nahosemené, které jsou opilovány větrem, a dnes už jako při šíření ze šištice semen pomáhají živočichové, ale tehdy je otázkou, jestli to tak stále ještě bylo. Rostliny si řekli, že by mohli ke svému rozmnožování využít živočichy, tedy hlavně hmyz a obratlovce ve velkém. A najednou nám vznikají první kvetoucí rostliny, takzvané krytosemené, neboli kvetoucí. Říkám najednou, protože v podstatě z fosilních záznamů se nám květy objevují čista náhla. Darwin tomu říkal obludná záhada, protože nemáme v podstatě žádné předchůdce kvetoucích rostlin, najednou jsou ve fosilním záznamu. A z genetických studií je asi se kvetoucí rostliny objevily tak uprostřed druhohor, tak v rané křídě, kdy už v podstatě dinosauři byli téměř na ústupu. A celá pointa vzniku květu, což jsou mimochodem modifikované listy, celá pointa vzniku květu je využít živočichy ke svému rozmnožování. V tomto případě k opilení hmyz a k šíření semen především obratlovce. Protože máme jako první květ a po opilení vzniká plod. Plod vzniká z takzvaného pestíku, což je orgán, který ještě nahosemené nemají. Když bych se vrátil, nějak hodně daleko. Jo, když se vrátím k nahosemeným, tak tam těch, jak bych to řekl, když si vezmete šištici a tady každou jednotlivou šupinu, tak jejich vajíčka, když byste tu šištici nezralou odloupli, tak jejich vajíčka na té šupině, tedy na plodolistu, leží v podstatě volně a ten pyl tam větrem přijde a opilí to. To je zase další složitý koncept. Ale ta vajíčko není ničím obaleno, to je důležité. A když se podíváte na krytosemené, neboli kvetoucí rostliny, které vynalezly květ, tak vajíčka jsou už uzavřena kompletně v rámci takzvaného pestíku, tedy samičího pohlavního orgánu, a z toho pestíku po opilení takhle vzniká v podstatě potom plod. Oboje dvoje má především za cíl využít zvířata při vlastním šíření. Máme tady i jiné důležité věci, které způsobily v podstatě, že krytosemené jsou momentálně absolutně dominující skupiny, jako například vznik endospermu, což souvisí se jinou věcí, což je dvojité oplození, protože když máte pil, tak jsou tam dvě spermatické buňky, jedna oplodí vajíčko a druhá oplodí jiné buňky, které jsou v tom vajíčku, ale ze kterých to embryo nebude. A z těch jiných buněk vznikne, z toho druhého oplození vznikne takzvaný endosperm, takové živné pletivo, které ještě semena nahosenemých nemají, ale tento endosperm je schopný ten semenáček vyživovat, takže v podstatě může vyrůst rychleji a dává mu to takto evoluční výhodu. Když se podíváme na křídu, tak jak jsem ještě jednou říkal, můžeme tady vidět několik věcí. Ještě stále tady máme původní přesličky, kapradiny, mechy, to tady nakonec máme i dodnes. Máme tady převahu nahosemených, ale objevují se nám, nebo převahu velkých nahosemených, ale objevují se nám tady i první v podstatě keřovité krytosemené rostliny. To jsem možná ještě neříkal. Krytosemené přišly na zem, když v podstatě byly tam veliké lesy jehličnanů a podobně. Takže krytosemené nezačínaly jako dřeviny, ale začínaly jako v podstatě malé byliny. A po celou dobu druhohor, dokud ještě dinosauři existovali, tak celá planeta byla především dominována nahosemenými, a krytosemené, přestože tu byly, tak jako nedokázali nahosemeným konkurovat ve velkém, když to tak řeknu. No, ale potom přišla další velké vymírání, před 65 milionů let skončily druhohory.
hranice křída terciér, teda křída třetí hory. Do země, mimo jiné, do země pravděpodobně narazil asteroid, způsobilo to vymírání dinosaurů. Za ten na několik měsíců nebo let se zatemnila atmosféra. A devastace ekosystémů, včetně rostlinných, byla v tomto případě ohromná. A zničilo to v podstatě tyto veliké lesy na Hosemených a poté, nebo pár milionů let poté, už dominanci na Hosemených nemáme a toto místo velkých lesů zaujaly krytosemenné rostliny. Krytosemenné rostliny, které posledních 65 milionů let během třetí hor a nynějších čtvrtí hor tady máme ve velkém dodnes. Krytosemenné tvoří, když pro porovnání, krytosemenné mají asi momentálně 250 tisíc druhů, myslím, z nahosemených tady máme asi tisícovku. A ještě jako, mám ještě čas, možná trošku, ještě jako takovou třešničku nakonec, o čem jsem nemluvil, bych dal příklady, jak vlastně ta evoluce, jaké jsou ty skryté mechanismy, kterými evoluce funguje. Nezmiňoval jsem duplikaci genomu, což je, představte si, že máte v podstatě rostlinu diploidní a najednou sporofit, který má dvojitou sádku genů, a najednou to zmnožíte a má 4 sádky genů. Je to v evoluci poměrně běžné, nejenom v evoluci rostlin. Co se stane, je, že většina těch genů, najednou jsou tam ve dvou kopiích, tak většina z nich se nějakým způsobem odstraní, ale některé z nich se neodstraní, jsou trochu modifikovány a zaujmou jinou funkci. Takže například před oddělením nahosemených a též před oddělením krytosemených máme vždycky jednu velkou duplikaci genomu, což znamená, že v podstatě ty geny, které byly předtím používány na jednu věc, tak najednou ty nové skupiny měly měly další členy těchto genových rodin, které se mohly specializovat a mohly díky nim začít dělat jiné procesy nebo začít dělat procesy trošku jinak, využít ty staré geny pro v podstatě něco nového. Jak jsem říkal, staré genové rodiny často byly v evoluci rostlin využívány pro nové účely. Když se podíváme, tady mám některé příklady, když se podíváme na celkový vývoj sporofitu, tak sporofit u mechů je v podstatě jenom ta seta s tím sporangiem na konci, ale ten vývoj toho sporofitu kontroluje jedna rodina genů, která se mimo jiné, ty geny se, nejsou používány v tom gametofitním těle toho mechu, ale jenom v té štětce. No a táž rodina genů v podstatě i v pokročilých rostlinách kontroluje vývoj apikálního meristému na stonku a vývoj listů, vývoj květů a podobně. Sporofit, jeho vývoj je kontrolován v podstatě už od začátku jednou rodinou genů. Mech jich má například málo, protože moc genů nepotřebuje na to, aby udělal tu štětku, ale po těch duplikacích se genová rodina narostla a mohly být použít i v komplexnějších procesech. Jsou tady i jiné příklady, jako například vznik rizoidů, což jsou ty v podstatě první jednobuněčné předchůdci kořenů, ale ještě to nejsou kořeny. Tak vznik rizoidů je řízen jak v gametofitu, tak ve sporofitu stejnými geny. Když se vezmete nějaký mech, tak ten má rizoidu na spodu, kontroluje to jedna rodina genů. A když se vezmete kořenové vlášení, které je na kořenech vyšších rostlin, což je v podstatě podobný orgán jako ty rizoidy mechů. Vývoj obojího řídí jedna rodina genů. Stejně tak symbioza s houbami. Na tom je založeno to, co jsem říkal na začátku, že v podstatě geny pro symbiozu s houbami jsou nejen ve pokročilých rostlinách, které na této symbioze závisejí, ale v podstatě už v mechorostech a v zelených řasách, kde častokrát ta symbioza s houbami je také velmi názorně ukazatelná. Jak jsem říkal, všechny organismy v podstatě žijí na planetě společně a musí spolupracovat, aby dosáhli něčeho lepšího. Mluvil jsem o mikorhýze, když si v podstatě vezmete tedy symbioze s houbami, která byla důležitá pro osídlení souše vůbec. Když si vezmete třeba tenhle semenáček, tak má ta kořeny někam sem, ale ta houba, která jeho kořeny propojuje, tak je schopná zvýšit jeho absorpční plochu v podstatě několikanásobně.
Máme tady další příklady symbiózy, tedy například v těchto kořenech, v těchto lískách máme bakterie, které jsou schopny fixovat vzdušný dusík, který pak ta rostlina předělává na dusičnany, které jsou pro ně užitečné. A sama rostlina by fixovat vzdušný dusík neuměla. No a pak tu máme klasické opylení a oplození krytu semenných rostlin. Když si to tak vezmeme, tak v podstatě rostliny přechodem na souš začaly poměrně rapidní evoluci, během které velmi rychle osídlili souš, velmi rychle přetvořili v podstatě celý náš suchozemský svět, tak jak ho známe, a vytvořili, nebo neustále si vytvářeli nové mechanismy, jak osídlit nová prostředí. Některé z nich jsou tady v krátkosti vyjmenovány. Tímto vám pravděpodobně zelené rostliny a já děkuji za pozornost. Pokud jsem něco vysvětlil špatně, tak se můžete tímto ptát a asi otevírám diskuzi. Děkuji za přednášku. A tedy do diskuze, kdo má nějaký dotaz, tak ať zvedne ruku, já přijdu s mikrofonem. Nějaký dotaz? Máte nějaký dotaz? Co můžu zeptat? Prosím vás pěkně. Já jsem se chtěl amatérsky zeptat, jaký je teda rozdíl mezi prakticky evolučním vývojem rostlin a momentálním genetickým upravenou rostlinou, jo? Jestli to jenom zrychlujeme tu evoluci, anebo je to diametrálně jiný zásah? Těžko říct, jestli je zrychlujeme, protože nevíme, jestli by se to tak stalo, kdybychom nezasáhli. Ale je to v podstatě jiný zásah, nebo je to zásah, kde používáme samozřejmě mechanismy, které v přírodě fungují, ale ke svému vlastnímu sebeckému účelu. Co se týče rostlin, tak tam třeba pro genetickou modifikaci používáme bakterie, jak jsem například ukazoval, tak když bych se vrátil, tady například vidíte určité hlízy na rostlinách, ve kterých bakterie žijou, tady v tomto případě ty bakterie jsou symbionty té rostliny, ale v některých jiných případech bakterie na rostlinách parazitují, udělají tam na těch kořenech mnohem větší nádory, což je mimo jiné jediný příklad, kdy na rostlině může vzniknout nádor. A my jsme tyto bakterie vzali jsme jim ty geny, které způsobují, že vznikne ten nádor, a nechali jsme jim jenom ty geny, kterými vnucují ty bakterie svůj vlastní genetický potenciál té rostlině. Protože ona ta rostlina sama ty nádory neudělá. Ta bakterie ji v podstatě geneticky transformuje tu rostlinu, vnutí vlastní geny pro ty tumorogenní geny, ty my jsme odstranili a nechali jsme jenom tam ten mechanismus pro přenos. Ale co se týče té vlastní evoluce, tak asi by se podobný mechanismus časem v evoluci vyvinul, kdyby ty rostliny to potřebovaly pro ten týž účel, jako to potřebujeme my. Jestli to je dostatečná odpověď. A ještě se zeptám, teda to znamená, že když se hovoří, a nevím, jestli to teda zapadá do vaší odbornosti a do tématu přednášky, ale když my geneticky modifikujeme třeba tu rostlinu pro naše sobecké účely, tak má ona nějaké negativní prvky, jako myslím na organismus, nebo je to, jo, to tomu celkem jsem nikdy neporozuměl, jestli je to nezvyklá potravina jenom do našeho těla, na kterou si zvykneme, anebo má to nějaké negativní prvky, co se týče našeho zdraví, to se mi právě nezdá, že když obilí... Zatím ještě není dokumentován příklad, že by geneticky modifikovaná rostlina nějakým způsobem zdraví škodila. Když se tak v podstatě vezmeme, tak šlechtění je v podstatě genetická modifikace až na to, že to trvá delší dobu. Tak zatím to ještě není popsáno. Přece jenom my na té rostlině změníme pokud možno jenom jednu věc, a že třeba, dejme tomu, že ty plody dozrajou rychleji, a jinak je to úplně stejný. Takže nedá se říci, že my tu rostlinu neuděláme jedovatou, my do ní nevpravíme žádný metabolický procesy, který by to... Co můžeme udělat, když transformujeme rostliny, a to se děje poměrně běžně, že když tam vkládáme ten gen, který třeba způsobuje nějakou lepší vlastnost rostliny, tak my ten gen prostě do ní střelíme a nevíme, kam se to do genomu začlení,
tak se to třeba může najednou začlenit někam, kde zrušíme nějaký důležitý gen, která ta rostlina potřebuje. A potom, ale kdybychom ji skonzumovali, tak to na nás vliv nemá, ale ta rostlina potom třeba sama bude v něčem nějakým způsobem deficientní. Ale co se týče vlivu na lidský organismus, tak zatím není nic takového dokumentováno. A teoreticky to asi není proveditelné nebo možné. Děkuji. Další dotaz má někdo? Máte nějaký dotaz? Jestli se dá podle toho historického vývoje nějak předčíst, jako co bude dál v tom rostlinném vývoji, nebo tak nějak? Tak těžko říct, jsou různé predikce, které teda o tomhle toho tolik nevím, protože jsem ty predikce nesledoval, ale záleží na tom, jaké v podstatě podmínky na planetě budou. Jako s tím, no, v evoluci se například objevují rostliny, které mnohem efektivněji vyvazují oxid uhličitý z atmosféry, například trávy, a trávy se nejenom ohromně evolučně úspěšné, takže například se dá předpokládat, že když budeme spalinami zvyšovat koncentraci oxidu uhličitého v atmosféře, tak tyto rostliny, které jsou v podstatě adaptované na mnohem efektivnější příjem toho CO2 a tím pádem jsou schopny kompetičně vyloučit jiné, které toto neumí, tak čím více to bude koncentrace zvyšovat, tak tím jako budou mít v podstatě výhodu ty primitivnější, který to předtím nemusel, který to neřešej. Tak takovéhle projekce se asi dají dělat, ale jak říkám, o tom tohle je asi jediný příklad, který bych tak mohl uvést. Ale dá se asi s určitou dávkou jistoty říct, že potom všem, co v podstatě každá skupina rostlin, která tady na planetě je, protože máme v podstatě zástupce od každé důležité skupiny, tak potom všem, co už přežili, tak pravděpodobně ty zástupce od všech skupin tady budeme mít i nadále. Jenom přijde něco novějšího a lepšího. Děkuji. Nějaký další dotaz? Tak jestli máte ještě nějakou zajímavost, máme ještě nějaký čas. Já jsem to nechtěla přetáhnout, že to je tak akorát hodinka. Dobře. Tak já vám děkuji za pozornost, děkuji panu magistru Romanu Skokanovi za zajímavou přednášku. Poprosím vás...